Tak vás zdravím, přátelé, a vítám vás v našem novém městě Renville. Takže se budeme moct do toho pustit. Co budeme teď dělat dál? Tak. Město se zdá, že zatím funguje. Takže. Poptávka. Obytný nízká. Komerční zóny taky nízká. Taky. Teď jsem se chtěl kouknout, jestli máme volný nějaký ten. Tady ty průmysl nemáme ještě teda. Je zamčený. Jsou jenom nějaký budovy. Dobrý. Takže jak jsme na tom s odpadama? Je dobrý. Voda, elektrika taky dobrý. Takže zrychlíme trochu čas. Moc postavit co? Budeme rozšiřovat. Na ty dálnice došáhneme už nebo ještě ne? Aby jsme začali stavět tu dálnici. 2400. Máme 2241, no tak. Nám to nějak kleslo, 238 a je, nám to nějak klesá. Populace, jak on to asi roste. Tak snad za chvilku toho dosáhneme. Naše město. On tady, mu není co stavět. Hledá. Jestli máme na ty parky, tady udělat ty cesty. Jsme mohli tady udělat cestičky. Dá si vprostřed tak. Bouráme nějaký baráky, nedá se nic dělat. Vážení obyvatelé. Sami uděláme i tady. Teda prostřed asi není. Ale to nesnad nevadí. Že nám tady blbě přichytává. No. Tady na ten prostředek potřebuju. No tak. Ten správně. Tak. To je prostřed. Pokud možno teda. Tady by to mělo být prostřed. Vypadá to, že jo. A máme městyč. Tak máme už i ty dálnice. By tam měly být. Nevím, jak to je s tím průmyslem, jestli ho tam bude mít už taky. Křižovatky se nám otevřely. Dálnice. Trasování pro trajekty, takže už nějaký přístav tam budeme někde mít. Jo, už nám se toho tady otevřelo hodně. Přístav pro trajekty. Jo, tady už máme nějaký ty. Autobusy, taxi. Tak jo. Tak se do toho vrhneme. Tady teda doděláme tu i tu cestu. Poptávka teda po obytných není zónách. Což je škoda. A teď se teda koukneme na to, že jsme tady udělali dálnici a mýtnou bránu. Máme tady ty malý zatím. Ty velký ještě nejsou otevřený. Ale tak bychom tu dálnici mohli tady ten kus dálnice udělat. Co říkáte? Tak jo, tak se do toho vrhneme. Se to stopneme. Aby lidi nenadávali, že nemůžou jak jezdit do města a do práce. Tady to teda půjde všechno pryč.
ty továrny taky. Všechno tohle pryč. A teď vezme mítnou bránu. Takže tohle, tahto. Směr. Takže tak by to mělo být správně. Aha. Ona se nám tady nevejde, jako jo. Chceš říct. Že teď mají tak blízko daný dálnice. No, to je blbý. Jedině anarchy použít. Uvidíme, jak to bude vypadat. Že bychom ji tam mohli... No. Asi ne. Takhle, co? Tohle sebe. Ale jo, ono to asi půjde. To zavřít. Jo. Je to tady spojený sice takhle. Ty střechy, jo, jde to. Takže anarchia se vypnem. A povedem dálnici. Takže anarchie vypnout a dálnici. Kolik máme peněz? 143 tisíc, dobrý. To by nám něco mohlo vyjít. Takže dálnici povedeme dál. Povedeme ji pěkně na konci rovně. No tak. Co děláš? Jo, ona. Jo, to. Už jsem myslel, že má špatnou. Ale směr máme špatný, ale to je jedno. To pak otočíme. Tady bude most. Mostek. Jdeme dál. Vedeme někde. Kolik máme peněz? Máme pro nás 143 tisíc, to neodečítá, nebo co? Nebo až to pustíme? Moment. Jo, až to pustíme. Je 86 tisíc, dobrý, tak nic už dál nebudem dělat. Teď on to jenom obrátit. Ne, tady to ne, tak správně. Vrátit dálnici. A teď on tady teda udělat ty sjezdy. Mohli jsme tam použít nějakou křižovatku, ale tady by ty sjezdy mohly být takový jednoduchý jenom. Když tady jsme mohli jet nahoru, má to jedno. Takže, sjezd bude následovně. Děláme tady tady. Tady to zbouráme ještě. Nebo tady dát křižovatku nějakou. Kolik nás bude stát křižovatka? Tady ta křižovatka 16 tisíc. Tahle 25. Dost velká. Taky dost velký. Máme tady něco menšího, co je tohle? Jo, to je asi zamčený ještě. Máme tady nějakou takovou normální, pěknou. To je nějakým tunelem. S kruhovým objezdem. No, no, no. Ještě koukneme po nějakých. A je velký, něco menšího by to chtěl. No tak. To přechytává. Když tady ta by mohla jít. Tady by se tam dala. Ale ona má směr takhle, jako by to by musela být tady někde.
Ale ona je dost dlouhá. Tady ta, to je zase navýšená. Mohla ne. Něco takového solidního. Ale já bychom tam museli zbourat nějaký ty baráky. Jak jsme tady měli, kde pak byla. Co je tohle? To ne. Tohle je taky velký. Tohle s tím... Jo, tady ta vyvýšená. Tady tu. Ale jo, ty tady. Jo, to by šlo takhle sídat. Napojovalo by se rovnou tamhle na tu silnici, kterou bychom teda museli rozšířit asi. Nebo teda dál a přivést ji, a i zase to už je moc dál. Tak vyzkoušíme ji, no. 23 tisíc. Ji tady dáme. Teďkon teda napojíme dálnici. Na to. Ajaj, tady to je nějaký. To budeme muset asi trošku upravit. Jak to udělat? Oni to k něčemu vypadalo. No, asi tak, no. Tady to je takové ještě. Aby se mohli upravit tady tím nástrojem. Chytnout a trošku to posunout. Jo. Ten to půjde. Vypnout. Tady to máme napojený. Tady je teda jaká ta silnice? Tady to je takováhle. Takže tady by se mi rozšířil. No, tady tu zbouráme teda. Ten kousek. Tady rozšíříme na tuto. Tu máme tady tu. Jo. Takže takhle si rozšíříme. A jestli rozšíříme i tuhlectu. Ale jestli teda by to nechtělo ještě spíš kruhový objezd, pak no, ale uvidíme. Je to takový krkolomný, ale asi rozšíříme celou tady tu až tady nahoru. Dobře. Tady zazvonovat tyhle cty. Slepý místa, dobře. A ještě potřebujeme jeden sjezd, který bude tady do té průmyslové zóny. My jsme to měli dělat dál, protože tady ty křižovatky ty jsou moc velký. Ještě se koukneme na další křižovatku, jestli tam bude nějaká vodná, která by tam mohla jít. To by mohla být klidně tady ta. Ale ona, jo, tady je ta vyvýšená sakrišty. Co je? Tady ta je teda nevyvýšená. Ale jak tak koukám, ona nám to zasahuje až tady do toho mostu. Jsme museli přesunout ty mýtné brány ještě tady dál. Koupit čtverec. Tady ten. A mýtné brány dát sem. Jo, tak to bude peněz, to bude peněz. Ještě to znovu pustíme, ať víme, kolik máme peněz, 59 tisíc. Snad nám to vyjde, uvidíme. Takže, teďko, koupit oblast.
Tady tu. Koupit. Dobře. I když tady, jestli nezbouráme spíš tady tu křižovatku a nedáme tam jinou. A bude se to sjíždět tady. Nebo nám to jezdit tady přes to, co je do města. To by bylo o hodně lepší. Takže se zase vrátit sem a teďko. Tady máme teda takovou dle. Potřebovali jsme, aby jsme měli sjezd sem a sem. Takže tři sjezdy. Tak se koukneme na ty křižovatky. Tady může být klidně nějaká větší. No, tohle asi zrovna ne. Aby tam mělo tři sjezdy, prosím. No, tady už nemáme peníze na to, dobře. Taková atypická taková, aby to bylo... Taková... To je tohle? Ne. Ne. Taky ne. Taky ne. No, úplně tři, čtyři teda, jako myslím. Čtyři, ale... Aby to bylo trošku, no... Tohle je až moc. I když by tady mohla být. Ale nedostatek peněz, 66 tisíc, no to je hodně. Ledaže. Tady před tou křižovatkou ještě udělat jednu malou. Pak jsme ji měli tam tu s tím kruhovým objezdem, co byla vyvýšená. Tady ta. Napojíme ji tady na to. Je tady to je vyvýšený taky. Takže zbouráme tady ten kus. Zbouráme tohle. Tohle. Ten bocuť. Vezmeme s tím kruháčem. Jaký tady pěkně připravíme. Tak to asi by to mohlo být. Tak. A teď nám následovní. Potřebujeme, už jsme to zatočili. No, jdeme si se kousek ještě zbourat. Doufám, že se tam vejdem. Co pak nám tam vadí? Prostor je již obsazen. To jde. Já to musím teda udělat z druhé strany. Otočit. A tady máme teda... Taktéž. Zase nám to tady nejde propojit. To bude asi problém. Jo. A jak to vypadá. Jo, i to není nějaký... To asi bude muset trošku to vylepšit ti zase. Otočili jsme to. To vezmeme, trochu to srovnáme. Tak, paráda. A ikon tady ty sjezdy. To je tady odtud sem. Tady odtud sem, jo. To dobře. Takže sjezd. Je tady odtuď. Tady to taky srovnáme trošku. Mohlo být, to by mohlo být, dobrý. Takže si je tady odtuď.
Aha. To bude docela nahypaný, a jestli to nevzít tady odtuď. Sjest. Tudy má. Sem. A zase upravíme, to trochu narovnáme. K něčemu vypadá. Asi dobrý, už jsem řekl. Tady mám sjest, tady to jde sem. Pardon. To budeme teda zase tady odtud, teda jo. To tak asi jo. Tak to. Kouknem trošku vejš. Asi. Tak, jo. Vypadá to dobře. Akorát otočit zase směry. Budem to moc pustit. Jo, ještě teda napojit tu. Napojit. Ha. Jenom to nějak nepůjde. Teď tam jsou sloupy, tady pod tím. Tady. Tam se blbě kouká. Ale mělo by to být snad srovnaný, ne? Trošku. Jo, asi jo. Takže tady máme takhle tu. A tady ještě to budeme muset napojit teda. Ještě kousek asi zbouráme. Na dálnici. Tuto a takto a takto vrátit směr, bude paráda teďkon. Teda utratili jsme habaděj peněz. Ne, tady to spíš takhle, jo. Tady. Budeme se blíž. Ještě kousek, jo. Tady. Kousek hore. Dobro, došli. A tady teda použijeme tady tu ne, ale to použijeme tu širší. Jakou tady máme širokou, můžete nám to říct? To máme širokou, kterou tady tu. Jo, to je ona. No, jsme tady mohli tu vylepšit. Tuto vylepšit. A tady pojedeme. A napojíme to. Nedostatek peněz, my to tady nepropojíme. Nám chybí 6080. Já mám ten kousek. 6960. Ty 400 nám chybějí. Takže bychom to pustili. Ono nám něco přibude. Už to pustíme rychle. A mohli bychom to tady propojit. Jo, koukejte, je to tam. Takže to máme propojený. Dokonce to musí všichni zjistit, kam mají jet. Když jsme tady mohli dělat taky mítnou bránu. Ale to pak můžeme dodělat. Jo, my tady nemáme proud k mítné bráně. A vodu tam máme? Vodu nepotřebujou. Máme proud. A jo, voda sem dosahuje. Můžeme prodloužit. Tak jak to vypadá? Obyvatelé. 2380, 390, tak nám klesli o skoro o stovku. Ale o stovku ne, to je jenom o párek, už máme 2400 znova. A občané nám přibývají, to je dobře. Tady nám to funguje, tady sjíždějí pěkně. A potřebujeme něco, nepotřebujeme. Všechno máme.
Tady je teda provoz pěkný, pořádný. Tej dálnici, ale jo, vyřešili jsme to dobře. Tady by to mohlo být ještě trochu posunutý tam. Ale to si s tím ještě můžeme vyhrát pak. Takže jako vůbec nevím, co dál. Už nikdo nic nechce, ani ten průmysl jako nechtěj. Tak to se nám teda neotevřelo ještě, to je zamčeno. No to je jak nějak nám to město tady habruje. Parky tady mají, školu tady mají. Vzdělání, jak jsme na tom se vzděláním? Vzdělání, dobře, střední školu, že by? Jsme tady postavili. Kouknem se. Tady na informace. Základní škola, takže jednu základní školu bychom mohli přidělat, ale kapacita je 300 a způsobilých je 245. No, 460 máme už způsobilých do střední školy. Na univerzitu je 2, takže univerzita zatím by nemusela být, ale střední školu, tu bychom mohli tady někde postavit. Tady by byla nejlepší, aby to bylo vedle tady tady základní, ale tady nám vadí, tady budeme muset asi bourat tu cestu. Přemístit. Nebo přemístit tu základní školu. Tady dát základní školu. Ta základní školu. Tady tu střední. Tady máme, myslím, že policii. Tu by se přestěhovali sem. A škola by se přestěhovala sem. Vedle té střední. Ale ještě by se mezi to možná hodil nějaký hřiště nebo něco. Máme tam hřiště, který by se tam vešlo. Parky, parky, parky. Tak. Parky. Je tady. Náměstí. To ne. Taky ne, tady není nic. Tady to nejde, jo. Tady máme nějaký kurty. Fotbalový, tenisový. Ale on ty je velký. To je větší, tak my se musíme posunout, co všechno. A ty hasiče by se mohli posunout až sem klidně. S těma policajtama. Máme někde tady. Hasiče taky. Se nás to přesouvání něco bude stát, ale to nevadí. Přesuneme i tu školu zatím. Hodíme tam teda tenisový kurt, basketbalový hřiště. Takže tady můžeme hodit. Ještě moment, ještě bychom tady mohli udělat cestu. Nějakou tady tu. Aha, to je taky zamčený ještě. A říkejte, že to je všechno zamčený. Tady má, jo, tady jsou křižovatky. Moment, to máme tak. Co nás čeká tady? Jo, tady další silnice, další křižovatky. Jo, pro pěší to je taky jasný. To je zavřený ještě, tak ono se nám to neodemklo úplně všechno, jak by člověk chtěl. Takže tady bychom mohli udělat jenom takovou cestu. Rovně, prosím. Která by vedla tady takhle, zatím jenom. A na to by se mohli připojit ty kurty. Že jestli by se tam vešel ten basketbalový a tenisový vedle sebe, by paráda. Pak tady hodíme ten fotbalový tady. Že by mohl být ještě tady. A zbouráme ty baráky teda. Takže by to bylo všechno na tady tom jednom plácku. Pěkně mimo tu hlavní silnici.
Tu školu teda posunem sem. Tady tu cestu by se mohli spojit. Takže ona se nám nespojí takhle zpětně, jo? Takhle se nám spojí, tak. Tady teda baráky by se nestavil, tady ten by se možná taky zboural. Tam by jsem dal nějaký parčík místo něho. Tady by mohlo být parkoviště. Tady máme nějak... O, ne. Doufám... Jo, to jasný, dobře, no. Fakt díky. Opravdu díky teda. Kolik máme peněz? 40 tisíc, no dobrý. Tak jako to, tohle nemyslej vážně. Tady to všechno, tady je kriminalita vysoká. To je nahoří policejní staň, no. Je tohle možný? Až když to nebylo do středu města. Tak teď kontena fakt nevím. To mě naštvalo. To mě naštvalo docela. Tak on to teda bude muset rychle opravit. Necháme to stopnutý, poněvadž teď on to bude průser. V reálním životě by to teda stopnul, nešlo, naštěstí tady to je hra. Takže teď on... Tohleto musíme nějak přemostit. Jak to bude vypadat? Ale nám se to nepřemostilo. No, vypadá to hrozně. Takže moment. Jsem tohle. Já jsem to nechtěl zbourat. Tak už když to bourám, tak to zbourám, no. Bourat i tohle. Všechno zbouráme. To je jasný. Takže teďko musíme vzít. Tím by se tady to mělo vzít nahoru teda. Ještě. 10. A jenom musíme zbourat i tady kus tady, tady dálnice. Jsme to zvednou, protože když se nám to rozlije, samozřejmě, to půjde nahoru. Jsme na 12 metrů. Takto. Proč se nám to tak vlní? Nebude se nám vlnit, chceme to rovně. Dobře, máme to rovně. Takže zase 12 metrů. To je 13, tak je 12. Nebude se nám tady vlnit a nebude se nám tady připojovat k tomu. Tadyhle máš být. Tak to rovně je to rovně. Tady to můžeme ještě kus zbourat teda, doufám, že nám budou peníze. Tak ten z nás tady sejme meteorit.
Takto. No, je to přizvednout. To dáme nahoru. Je to možná kousek níž. Tady taktéž. A teď si koukneme, jak to tady je tady. Tady už to dáme dolů teda. Ne, to jsem nechtěl tohle. No, i to už je. Teď nám to nějak blbne. Tady nám to nějak nesedí vůbec. Mluvit zároveň všechno a no nám to tady zároveň nejde. To mám se tu dělat jináč. Utrácíme zbytečně moc peněz. Pěkně. Tak. Na 1 metr. A zde už to půjde dolů. Dobře, to máme za ty mýtný brány, ty, my jsme tam postavili. Jsme tam pomstili. Jsem trochu točit. A jsou ještě zničený dáme z cesty. A je to naštěstí zničený, není tady to mám teda zničený pěkně. Takže to můžeme pustit asi. Ještě vrtulník někde. Zrychlíme čas, ať tu vidíme, jak to tady bude pokračovat. A jinak tady asi hasiči s vrtulníkem, když máte ještě vrtulník, můžeme postavit, to je jedno. Takže teďkom. Vylepšit tady cesty. Opravit teda. Prava cesty. Tady nám to teda sebralo jednu. Zničilo jednu tu. Na odpadní výpust tady. Jo, anarchy by se mohl teda vypnout, když se mu zaplí kvůli té cestě, ale tak, jak to vypadá. Takže ta katastrofa. Dopad meteoru Ada. Mrtvých obyvatel 24. Budov zničeno 4. Zničených cest 1613 metrů. Hořících budov 6. Hořících stromů 192, no. Je 24 mrtvých obyvatel. Tady nám to teda odpojilo proud, koukám. Vodu nám to taky odpojilo, ne, voda nám tady zůstala, ale proud nám to tady odpojilo. A nám to zničilo dráty. Tady nám to zničilo i tu jednu na elektriku, jak jsme měli tady tu boudu. Takže jestli tamhle, tady dáme tu jednu boudu k té čističce. Tady je 104 MW nějaká boudička. My se mohli dát tady k té čističce. Ale tady nám nějak stoupá divně voda. Takže pak máme dvířka. A to jsem nechtěl takhle. Tak. Ne, takhle, blízko. Jo, tady nám to ukazuje, kam to má být. V cestě, dobře. Tady dáme, jde tady. Tak. Proud bychom jako měli mít úplně naplno.
No jo, tady nám to je nějak, my jsme měli, tady se nám to na poušti je velmi jezero, tady to asi trochu prohloubit, by to chtělo trochu vybagrovat tady, protože nám to tady trošku dělá hráz, to jsme se báli povodní, a ono nám to tady zničí meteorit. Katastrofa největší, hřbitov, tady nám umírají obyvatelé. Tady máme kriminalitu, ale máme 2890, ale ubejvaj, 800 obyvatel, tady budeme asi muset nejdřív ještě vyřešit hasiče tady dát. Máme zatím někde tady hasiče a policii. Policejní stanici máme hnedka vedle. Tady mají pokoj, protože se jde hodně krade, to vypadá. A tady by se měli udělat asi trochu prohloubit to koryto. Jak to tady vypadá? No, je to tady už úzký, je to tady úzký. Tak by se mohli udělat nějakou věc. Mohli si to zavřít. Velikost, síla a tohle asi tak to nějak to udělat. Tak pojď, nástroji, funguj. Jo. To zvětšíme, uděláme, prohlodáme ten kráter. A tady ho taky prohlodnem. Tady. Aby to mělo kudy vytékat, ta voda. Z toho kráteru to tam někam vteče. Tak, trošku. Se koukneme tady pod to, jo, to bude asi dobrý. Kdyby jsme měli snížit hladinu. Dobrý, tady máme kráter, tady nám to schořilo trošku. Lidi, co, už nám zase přibývají, občané. A potřebuju obytný, takže tady to mají zastavěný všechno. Jak to máme tady s těma? Tady bychom to mohli taky víc za to zabydlet. Sice jsme to tam dělali cik-cak, ale tohle by se mohlo obytnýma. Ukažte nám znečištění, ať to nestavíme někde. Kdyby se to nehodilo, tady podle tady řeky nevím, tady to nevím, tam jestli postavit, ale oni mohli být vejš, a když nebudou, je to znečištění a hluk, hlavně hluk. Hluk, jo, takže tady asi ne, tady ten. Ale jak si postavěj, oni si poraděj, když tak se utopěj. Tady ne, jo, tady ty zbourat, tady ten jsem chtěl taky zbourat. Tady a tady teda je hlučnost pořádná, ale to je od té silnice. Tak jo, takhle. Jsme snížili poptávku po obytných zónách. Obytných budovách. Toto tady je za haciendu. Hugo. Má žlutou střechu. Tam mají zelenou. Mají ty větrníky, to vypadají zajímavě. Ukneme se blíž. A rozhlídneme se tady po městě. Jdeme tady na kopec. Vyběhneme.
Koukneme se na naše město veliké, oplývající medem a strdím. Ops, a to nějak seklo. Takže tady jsme nahoře, na kopci. U větrníku. No, tomu natočej. Jo, tak jsme asi moc vyšli na kopec. Tady budeme vidět krásně. No, nebudeme vidět. No, to tak velký kopec není. O, levitující keř. Fakt jo, jako. No, fakt jo. No, tady levitují všechny keře. Aha. Takže takhle si podá naše město. Že jsme měli trošku vejš. Takhle, co si. Tady nám to pěkně bydlí. Tady tam je pořád kriminalita, i tam jsou policajti, prosím vás. Tak co je? Jo, oni nemají vodu. A když není voda, tak tady nám někdo vykrádá tu. Policajti jsou vedle a tady nám někdo vykrádá hasiče. Tady nefungují jenom kvůli vodě. Hasičům kradou cisternu nebo hadice. Tak honem, no, vidíte, už ho mají. Tak, tady, honem to tady vyřešte, jak se tady nekrade. No, jako provoz tady do té průmyslové zóny moc velký není. Tady, jestli nám vůbec vydělávají ty 120 týden, a to bychom to mohli klidně zvednout. Teď nám sem tolik těch chlap nejezdí. Tady to zvedneme taky naplno. 120 euro týden. Tady bychom pak měli udělat taky teda mýtnou bránu. Ale to uděláme posléze. No, tak pro tady ten díl to bude vše. Udělali jsme toho teda požehnaně, ten se na město. Teda požehnaně jsme toho teda neudělali, udělali jsme spíš požehnaně tu dálnici. Hlavně jsme udělali perfektní křižovatku, což se mi zdá, že jako bude, by mohla fungovat. To jsou vlastně dvě křižovatky spojené. Tady nám mýtnou bránu jsme postavili. Lidi teda, měli jsme tady tuto jednu katastrofu. No a do příště bychom mohli udělat nějaký větší město. Ale to bude znamenat, aby jsme teda postoupili dál, aby jsme mohli, a hlavně lidi, aby se sem stěhovali. Což dneska je nějak divně, to nefunguje. Tady mám, aha, dobrý. No, tak nic, tak se s váma loučím. Úplně jsem zapomněl, co jsem mluvil, protože koncem koukám tady na OBSku a bylo tam nějaký varování, nevím co, tak doufám, že to nahrálo. Takže díky za zhlédnutí, případně sdílení, like a tak dále. A díky a čau!